Prodávat nemovitost své pomocí je naprosto legitimní způsob prodeje bytu či domu. Většina lidí, kteří si prodej zajišťují sami, umístí svůj inzerát na jeden či dva realitní servery, často se řídí i podle jejich ceny za inzerci. Pokud nastaví správně cenu, přijdou skuteční zájemci, projeví zájem, samoprodejce má radost a prvnímu zájemci, který řekne, váš byt chci, byt prodají, objednají právníka, všechno dopadne správně. Profesionální realitní makléř se ptá, co když by třetí, pátý, anebo taky 35. zájemce splnil vaše očekávání lépe? Co kdyby vám dal o pár set tisíc víc? Chcete ztratit 100 000?